Krásný dobrý večer, dovolte, abych vás dnes večer přivítal na maturitním plese Vyšší odborné školy Sklářské a Střední školy Nový Bor! Tak jste si jistě všimli, víte co? To přináší štěstí. My si totiž uděláme takový bojový pokřik, takže ruce sem, jo, všichni. A vy se připravte a musíte nám zatleskat, když se nám to vede, jo? Takže, hej, mama! Tak tohle to jsou, přátelé, hlavní hvězdy dnešního večera. A večer to bude extrémně vypečený. Pokud by vás zajímalo, jaký bude dnešní program, dovolte mi, aby jsem zmínil následující. Uvidíte maturitní video, uvidíte přetančení. Lučina Tomášková se postará o pěveckou vložku, uvidíte také novoborské mažoretky, hluchou partu a jejich bubenickou show. A mnoho dalšího. Především dnes večer pro vás bude připravena taky velice zajímavá tombola, nebo soutěž o slosovatelné ceny. Lístek stojí symbolických 10 korun a výherní lístek poznáte podle toho, že na sobě má razítko. V tuto chvíli velice děkujeme našim sponsorům, kterými jsou například Surf Arena Praha, Equalandy a Liberec, Adrenalin Park, Jedlova a mnoho dalších. A ještě jsem si dovolil vzít tento krásný voucher, to je hlavní cena dnešní soutěže o slosovatelné ceny nebo tomboly, a to jsou tedy krbová kamna Kalius 2 R, L a ještě U. Jo? Takže přátelé, děkujeme všem partnerům. Vybírejte lístky, přispějte maturantům. Co budete dělat s těma penězma z té tomboly? Ožerou se, dobře, tak jo, to jsme chtěli slyšet. Dámy a pánové, moje jméno je Jakub Kotek a v tuto chvíli startujeme dnešní maturitní večer. Ještě jednou dobrý večer!